Zatímco se kvůli pandemii koronaviru zpomalil život, uzavřely se provozovny, zrušily akce, tak zcela opačný jev zaznamenávají za poslední měsíce městské lesy Hradec Králové. Do novohradských lesů míří teď daleko více návštěvníků. Lesy tak kvůli pandemii koronaviru zaznamenávají zřejmě nejvyšší návštěvnost ve své historii. Celoroční návštěvnost byla 900 tisíc lidí, ale v zimě byla vždycky minimální ta návštěvnost. Teďka je srovnatelná s letním obdobím, takže si myslím, že ta návštěvnost je o hodně vyšší, než bývala. I to o tom svědčí, že vlastně jsme nezazimovali altány, kde probíhá to grilování, ale pořád je udržujeme. Vyklízíme ten popel a odvážíme odpadky. Takže ty lidé jsou vyhnáni z města, jsou v tuto chvíli v lesích a spíše máme problém s tím, že zimní období je pro nás období, kdy těžíme většinu stromů a děláme vlastně ty těžební práce, což jsou práce nebezpečné pro ty návštěvníky a proto víc musíme dbát i na bezpečnost. Se zvýšenou návštěvností městských lesů se změnilo i jeho rozvrstvení. Dříve chodili lidé do lesa o víkendech nebo odpoledne, kdy se už po lese nepohybuje technika. Teď chodí do lesů jak v ranních hodinách, o víkendech, tak i ve všední dny. Lidé jsou v lesích rádi a berou to jako jednu z mála dobrých alternativ, jak trávit v čase pandemie volný čas. Mně se líbí její moc. Městské lesy mě vyhovuje teda asfaltová cesta. V létě, když je sucho, tak i ty boční cesty všechny tady je překrásné. Já jsem dřív neznala novohradecké lesy, protože já jsem úplně z druhého konce Hradce. A jsem z vesnice, mě to nebylo zapotřebí, ale když dcera přišla do Hradce a já jsem to tady zjistila, mně se to strašně líbí. Já jsem i s vnukem jezdím na kole, mně se to tady opravdu strašně líbí. Podle ředitele městských lesů jsou lidé v pandemickém období vůči lesníkům přátelští a disciplinovanější více než v letním období. Návštěvníci jsou tak zřejmě vděční za to, že mohou v této složité době alespoň na procházku nebo za jinými aktivitami do lesů. Lesníci do následujícího období chystají další novinky. Připravujeme rozšíření obory s dančí zvěří, aby se dostali vlastně k vodě. Doplnit vlastně stav ty jelení obory, co jsme dělali na podzim jako novou. Tam by měly přibýt 3 laně. Návštěvníci je uvidí, protože jsou z menších míst, kde byli zvyklí na lidi a nebudou se tak bát těch lidí. Lesníci se dále budou věnovat stezkám v okolí Stříbrného rybníka, kde chtějí prořezávat stromy a vytvořit další naučnou stezku v duchu místa přátelského rodině.